Čau, tady já vzal u dnešního speciálu. Jakýho speciálu? Silvestrovskýho. Společně tady s Pepou, 152. Jo. Jo. A dneska teda pro vás tady máme show. Show. Show, krásnou naší show. Sice jsme to postavili v kreativu, ale dalo nám to celkem práci. Tady máme takhle šrachejtle. Ne, lidi, nebude to jenom tohle, jo, prosím vás. Jedna rachejtle. Pepo, běž. A zase znova. Ne, nech toho. Musíš předstírat, jako že nejsme v kreativu. OK, tak jdeme odpočítávat. Jo, já se... 10. Nebo, počkat. Nedali jsme tady v tom roce, 2017, jsme nedali u mě na kanále 30 odběratelů. Což nevadí, ale v příštím roce bych chtěl dát minimálně 50 město odběratelů. Mě jste to dali, 52, tak... Takže potlesk. Tak pohoda, ještě tu stovku potřebujeme, takže... Jo no, ale lidi, u nás teda vyjde nový kanál, že jo, budeme mít společný. Ale, vy asi chcete vidět tu show. Ježíš, pane bože, rozední vás, tak já to přepnu. Tady takhle, když dáte tohle, dáte takový ten velký a dáte tohle, pak dáte tohle a pak dáte tohle. Tak. OK. Počkej, ještě ne, až zmizne ta čárka, jo. Jo. Jo, už. Tak pojďte. Ne, tak ještě ne, tak to je jedno. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2, 1, šťastný nový rok. Wow. A teď nic neříkej už. Pepo, teď už nic neříkej, jo? Pojď se nám dívat. Počkej, nechod před to. Ty krásu. No. Wow. Nádhera. A ty Chvíli mi dej. Oh. Kámo. To je epic. Tady je to celé. Jak vždycky vyletí ta první a pak za ní všechny. Jak vždycky byla ta jedna a pak za ní všechny. Mohli jsme udělat klasický ohňostoj, ale ne, my prostě blázni s Pepou. Takhle postavíme něco obrovitánský. Ty krásu, ale to je pěkný. Yeah. Ještě jak tam jsou takový ty, tam to ty blesky takový, ty čáry. Hej, tady se bude poběží, ale ještě hodně dlouho. Takže ono je to hrozně dlouhý. Já jsem zase to skončil. Ha. Oh, tak to bylo.
Oh, lidi, to je like. Pošlete tohle dál, ať se to dozví víc lidí. A na příští rok, roku 2019, uděláme ještě větší ohňostroj. Máte, jak tomu je tato ta páčka? Tato páčka je tomuhle. Tak to se můžeš zmáčknout. Ne, nelepšně jsem. Oh. Ale to stačí. A teď vypni si ty, zmáčni znova tu páčku. A vypni to. Oh. To je ještě víc epic. Tak to rozhodila. Co? Říkám, dejte mi chvíli. No jo. OK lidi, tady to teda by byl náš ohňostroj. Stalo se mnou teda tady s Pepou. Takže no. Kdybyste dali, dám obou dva lajky, takže dva lajky pro každýho. A vám teda jako ještě ukážu, jak to tady vypadá. Tak to tady vypadá. No. OK lidi, ale pro dnešní teda tady, jako mohlo by to být ještě hodně dlouho, jo, ale to nechcem udělat. To se necháme někde na příště. Třeba, hej jo, uděláme tohle třeba, když bude nějaká oslava veliká. Jo. OK lidi, tak doufám, že se vám tenhle ten ohňostroj, co jsme stavili kolik, dva dny? No, nevím. Tak jo, líbil. A teda šťastný nový rok, ať je bohatý pro vás, krásnější než tenhle ten. A my se teda s váma pro Pepou Boře pro dnešek loučíme. A čau!